Přednášce z bloku expertů. Její téma je, jak jistě víte, informační procesy v zahraničním zpravodajství. Než začneme samotnou přednášku, asi vám řeknu pár organizačních věcí. Poprosím vás, abyste měli vypnuté mikrofony a kamery, ať se vzájemně nerušíme. A taky jako obvykle, abyste psali otázky na našeho milého přednášejícího do chatu, potom na konci vybrané z nich přečtu a pan přednášející nám je zodpoví. Taky mám pro vás ještě informaci o odstávce Wikiknihovny, která bude probíhat v pátek a do víkendu, což znamená, že pokud si jako úkol vyberete zpracovat heslo na Wiki, tak vás poprosím, abyste úkoly vkládali až po víkendu v příštím týdnu. Ještě vám asi pošlu e-mail s detaily. A ještě jedna informace. Kdo z vás ještě nemá opravený úkol z předminulé přednášky, tak dneska to doplním, takže nebojte se, nezapomněla jsem na vás. Tím bych asi předala slovo našemu milému přednášejícímu, což je pan doktor Jaromír Marek, který pracuje jako zahraniční zpravodaj Českého rozhlasu a víc vám k tomu určitě řekne on sám, takže mu tímto předávám slovo. Já děkuju a děkuji všem, kteří se připojili, byť nikoho nevidím. Zdravím vás z Londýna, kdybychom se takhle podívali oknem, které je po mé pravici, tak bychom viděli docela nadstandardně pěkný slunečný londýnský den. A pro ty, kdo Londýn třeba trochu jsem na severním, řekněme, ani ne okraji, ale na severní části Londýna, někde mezi čtvrtěmi Highgate a Crouch End. No a jsem tady proto, protože, jak bylo řečeno, jsem zde už asi čtvrtým rokem pracuji jako zahraniční zpravodaj Českého rozhlasu a to moje povídání bych možná asi ani si netroufl nazvat přednáškou. Je to spíš takový exkurs nebo vhled do práce zahraničního zpravodaje, což je, řekl bych, taková trošku zvláštní odnož žurnalistiky. Je to samozřejmě bytostná práce s informacemi, ale možná trochu jiná, než na jakou jste zvyklí nebo do kterých sfér možná míříte, protože novinářina, zejména zpravodajství, je takový docela specifický způsob, jak s informacemi pracovat, nakládat s nimi a tak. Možná úplně na začátek, snad nebudu nosit sobě do Aten, tak jenom velmi stručně to, že existuje nějaké zahraniční zpravodajství, asi všichni víme, třeba někdo z vás je poslouchá Český rozhlas, dej bože, nebo sleduje média nějaká jiná a je takovým standardem, že součástí toho zpravodajství a publicistiky jsou informace a zprávy ze zahraničí. Ale ne všechna média, ne všechny mediální domy z mnoha důvodů mají tyto zprávy nebo ty informační toky ze zahraničí vytvářené jako vlastní agendu, protože ono samozřejmě to zahraniční zpravodajství je docela drahé, což je asi jeden z těch hlavních důvodů, které by vám vždycky ti, teď jsem trošku vypadl, ale doufám, že jsem nevypadl úplně. Které by vám uvedli samozřejmě majitelé a šéfové těch komerčních soukromých médií. Proto vlastně s výjimkou několika mála lidí, kteří pracují třeba, pokud vím, pro Deník N, tak zahraniční zpravodaje jako tu vlastní síť lidí, kteří jsou trvale vysláni někde ve světě, tak v tuto chvíli mají takřka jenom už veřejnoprávní média. A to tak, že Česká tisková kancelář má celkem toliko 3 lidi, v Bratislavě, v Berlíně a v Bruselu. Na té pomyslné druhé příčce, a to už s větším počtem zpravodajů, je Český rozhlas, který má těch lidí po světě, pokud se nemýlím, celkem 9. A to vlastně od, když vezmeme Globe, od východu na západ, tak jeden zpravodaj
je v Ázii, dříve býval v Hongkongu, potom byl v Pekingu, tam jsem to nějak znovu otevíral já a teď kolega z mnoha důvodů, o kterých třeba může být řeč v debatě, z Pekingu, úplně pryč z Číny a teď v tuto chvíli je v Bangkoku. Potom je zpravodaj v Rusku, když půjdeme dál na východ, tak je pro Blízký východ zpravodaj v Káhiře, což je trochu netypické, ale má to nějaké také důvody, proč není tak, jako byl vždycky blízkovýchodní zpravodaj v Izraeli. Potom je zpravodaj v Polsku, v Německu, na Slovensku, v Bruselu pochopitelně a tady ve Velké Británii a potom za oceánem v Spojených státech. Ti teď mají samozřejmě, tu on má teď napilno, má tam posílený tým lidí, protože jak všichni víme, tak každou stanou hodinou čekáme výsledky tamních voleb. Česká televize, takový náš souputník, ani bych neřekl ani konkurent, ani partner, zkrátka souputník, ten má těch zpravodajů ještě o dva víc, má také zpravodaje ve Francii a zpravodaje v Istanbulu. Ve Francii my jsme zpravodaje měli, ale z mnoha důvodů, hlavně finančních, už ho nemáme. Takže to je vlastně taková ta páteř těch zpravodajů, kteří pracují pro česká média, jiné mediální domy, soukromé televize nebo deníky nebo časopisy. Spíš vlastně ty svoje lidi jenom vysílají na některé události, pokrývat některé jevy nebo události nebo děje, tak jako teď třeba z volby ve Spojených státech a tak jako sem do Británie jezdili nejrůznější kolegové novináři z jiných médií v souvislosti s tím nekonečným příběhem Brexitu, který mě také zaměstnává už hezkých pár vlastně roků. Takový zpravodaj je vlastně člověk, který je samozřejmě, jak říká ředitel zpravodajství Českého rozhlasu, pan Pokorný, je to úplně, který má, ale ten rozdíl je v jeho práci, že nesedí v Praze nebo v Brně nebo v Hradci Králové, ale shodou okolností sedí někde jinde po planetě, což asi není úplně pravda, protože samozřejmě tím, že ten člověk je vysunut někde v zahraničí, tak pochopitelně ten jeho den pracovní i jiný je trošku jiný, ale v zásadě to, co takový zpravodaj dělá, je to, že přináší informace, zprávy ze zemí, které, a teď si asi netroufám říci, že ze zemí, které ten daný mediální dům považuje za důležité a zajímavé o nich informovat. Když se podíváme na ten přehled těch zpravodajů, tak vlastně s výjimkou třeba z té Washingtonu a v tuto chvíli Bangkoku a Ruska, jsou to většinou země, které jsou v našem buď to bezprostředním okolí, jako je Slovensko, Polsko nebo Německo, nebo se tam odhrávají nějaké věci, které zkrátka jsou důležité pro nás, jako je třeba z Brusel. Londýn je takové trochu asi specifikum. My jsme tady zpravodaje dlouho měli, pak dlouho neměli a obnovil se ten post tady asi před nějakými 6 lety, v roce 2014 nebo 2013. Tehdy to bylo v souvislosti s olympijskými hrami. Potom ten zpravodajský post tady zůstal přes referendum o Brexitu v roce 2016 a vlastně přes celou tu brexitovou anabázi jsem tady
já a je otázka, jestli třeba zrovna ten britský post také třeba neskončí se mnou, to znamená v létě příštího roku, protože uvidíme, co všechno napáchá koronavirová krize a samozřejmě i dopady finanční i na Český rozhlas a na zpravodajství, nejenom, že se výuka odhrává online, tak samozřejmě ty nároky nejrůznější jsou a možná to taky dopadne, takže nebudeme. Ale dokud ještě tedy zde jsem a moji kolegové jsou tam, kde jsou, tak v zásadě to, co děláme, je to, že informujeme o dění v té dané zemi, jak to je možné nejlépe, a protože jsme ve zpravodajství, tak také, jak je to možné nejrychleji. Tady k tomu aspektu se možná dostanu trochu později, jak ta aspekt zpravodajství, informace a její životnost nebo její rychlost jejího předání, které zrovna třeba z toho zpravodajství je vlastně skoro klíčové, ale k tomu třeba později nebo třeba v debatě. Jsou takové zhruba asi tři základní způsoby, jak nebo formy, jakými o té dané zemi, o tom dění lze informovat, když se bavíme o tedy rozhlasovém zpravodajství. Jedna taková, jeden z těch základních útvarů, který pravda mezi námi, co je vyrábíme, není úplně nejoblíbenější, to je zpráva. To je vlastně taková ta průtoková informace, která má velmi krátkou životnost. Je to informace, která je opravdu jenom velmi dílčí, velmi specifická a často těch takových zpráv pro vytvoření toho komplexního pohledu je potřeba vlastně víc, protože sama o sobě by úplně jako informační hodnotu třeba mít vždycky nemusela. Ta zpráva je limitována i tím, že je to velmi kratičký útvar, má to ve zpravodajství rozhlasovém, je to do minuty, což je opravdu velmi krátký časový výsek těch oblastí nebo oborů, ze kterých ty zprávy vznikají, je samozřejmě celá řada, ale úplně nejčastější je to politika, to znamená nějaké takové rychlé, krátké sdělení, že politickému teď samozřejmě na tu klíčovou zprávu, že volitelé ve Spojených státech dospěli k závěru, že prezidentem se stal ten či onen, to je prostě ten typický kratičký útvar, který má těch 30 vteřin plus nějaké to 15-20 vteřinové uvedení, nebo jak se říká v rozhlasové hantýrce, ohlášení. A když se tak zamyslím, kde se tyto zprávy berou, tak zcela na rovinu vlastně ty zprávy u zahraničních zpravodajů, teď se bavíme výhradně, jsou vždycky jakýmsi derivátem, protože ne vždy nebo málo kdy, vzhledem k tomu, že ta země, jako je třeba Británie, je opravdu veliká a těch událostí se tady odehrává každou hodinu, každý den opravdu mnoho, je to až k nevíře, co tady se neustále děje na všech úrovních od politiky, přes, já nevím, životní prostředí, ekonomiku, cokoliv. A protože nemůže ten zpravodaj být samozřejmě všude, tak je odkázán hlavně na to, co vlastně vyloví z toho informačního rybníka nebo moře tady jeho britští kolegové, ať už do agentur, anebo tak, jak dnes samozřejmě všechna velká média mají ty svoje zrcadla onlineová, kde často mají, nebo velmi často, dneska už vlastně vždycky situaci, kdy se opravdu něco odehrává, tak mají ty onliney, kde každých několik minut tam naskakují nějaké další novinky, nějaká další
nějaké další zprávy nebo nějaké dílčí posuny, tak toto je vlastně ta naše hlavní materie, odkud my ty zprávy zase takhle kratičké a rychlé a velmi krátce žijící zpracováváme a posíláme do Českého rozhlasu a tam se nějakým způsobem zařadí do toho vysílání a dál se s nimi zpracuje. K tomu se dostaneme určitě taky. Potom takový druhý způsob, jak lze o té zemi informovat, je živý vstup, to, čemu se říká v rozhlase rozhovor s moderátorem, neboli takzvané RSM-ko, což je zkrátka takový zhruba tříminutový živý vstup, který je zase na nějaké dané téma, ať už je to něco, co se právě stalo, je to něco, co se rychle odehrálo, nebo je to i nějaký občas třeba jev, zajímavý fenomén, který stojí za to přiblížit, tak se po prostřednictvím rozhlasové technologie spojí ten zpravodaj, redaktor s tou svojí domovskou stanicí a s moderátorem, zkrátka vystřihne ten živý vstup, ale nemusí to vždycky být v tomto případě jenom zpravodaj. Občas se volá i nejrůznějším dalším lidem, kteří k té věci zkrátka mají co říct, anebo čistě náhodou jsou prostě na místě a jsou schopni nějakým způsobem něco také říci smysluplného, nějakou informaci dodat. A takovou třetí asi osobně pro mě a věřím, že pro mé kolegy ostatní asi nejoblíbenější formou je reportáž. Reportáž samozřejmě je útvar velmi vděčný, je to taková sůl, neustále sůl žurnalistiky, zpravodajství, zkrátka jste někde, kde se něco děje a vy zaznamenáte tu událost, ten její průběh, tak, jak vlastně se hrála, jak ji viděli účastníci nebo aktéři té dané věci, nebo to může být popis nějakého třeba z jevu zajímavého, nebo popis nějakého zajímavého místa, představení nějakého zajímavého člověka. Abych možná uvedl pár nějakých příkladů, taková reportáž samozřejmě úplně nejoblíbenější, asi i řekl bych spotřebitelsky, posluchačsky, je reportáž, která je prostě nějak zajímavá, nějak prostě zábavná, protože ať chceme nebo nechceme, tak ten moment nějaké zábavnosti, někdy se tomu samozřejmě říká trochu nehezký infotainment, což nevím, jestli úplně je fér označení, nebo je to, co mám na mysli já, ale prostě ta reportáž by měla zkrátka zaujmout, ať už je o čemkoliv, měla by to být věc, kterou opravdu ten člověk si buď to rád přečte, nebo se na ně rád podívá, nebo si ji rád poslechne. A nemusí to být zdaleka nic ani aktuálního. Když si třeba vybavím, před pár lety jsem tady, když ještě nebyla koronavirová krize a když se tady žilo a pracovalo normálněji, tak jako v Česku, tak třeba tady vyběhla taková velmi zajímavá studie jedné univerzity, mám pocit, že to byla univerzita Queen Anne, královny Anny na jihu Londýna, která zkoumala ve 150 leté historii zdejší podzemní dráhy, tedy metra, zkoumala komáry, kteří žijí v těch tunelech a došla velmi k zajímavému závěru, poznatku, že za těch 150 roků ta evoluce tak probíhá rychle, že ti komáři, kteří žijí tady v londýnském metru, jsou trošičku jiní, co se týká DNA, než komáři žijící na povrchu a dokonce, což je skoro až k nevíře, se maličko liší DNA a tedy charakteristiky těch
těch zvířátek i na jednotlivých linkách londýnského metra, což samozřejmě, co může být zábavnějšího a lepšího pro zpravodaje, redaktora, než takovéhoto tématu se zmocnit a pěkně barvitě ho využít, protože samozřejmě ono to nese zároveň nějakou jako docela fantastickou vědeckou informaci a zároveň je to vlastně svým charakterem opravdu docela zábavné a atraktivní. Může být samozřejmě reportáž, která je svým způsobem třeba zprovokativní. Já si vybavuju, protože už si samozřejmě nic nepamatuju a těch věcí člověk natočil už opravdu velké stovky, možná tisíce, ale třeba byla tady taková zajímavá situace během podzimních voleb do parlamentu, respektive teda zimních, protože to bylo v prosinci loňského roku, kdy tady proti Borisu Johnsonovi kandidoval na předměstí Londýna mladý syn přistěhovalců, mám pocit, že z Pákistánu, jmenoval se Ali Milani a byl to takový jako vyzývatel Borise Johnsona, který věřil tomu a ti, kteří ho volili a ti, kteří ho podporovali, věřili tomu, že se mu může podařit Borise Johnsona porazit ve volbách, čímž by vznikla taková bizarní situace, že by předseda vlády a lídr konzervativní strany neseděl v poslanecké lavici. Nakonec se mu to nepodařilo, ale zase to byl takový jako pěkný odpich k tomu popsat třeba s tu britskou politickou scénu a její volební systém a tak dále. No a potom samozřejmě taková ta úplně nejzákladnější reportáž je taková, která zkrátka nese jenom nějakou informaci. Je to třeba nějaký zkrácený výtah nebo citace z nějaké třeba tiskové konference. Jsou to takové ty zkrátka servisní informace, i když já úplně nemám ten termín rád, které zkrátka říkají třeba od příštího týdne bude zavedena karanténa pro cestovatele přijíždějící do Británie z České republiky. Nic víc, nic míň, zkrátka to prostě oznámí s nějakými detaily, ale není tam vlastně jakoby žádná nějaká ta hra mezi těmi řádky nebo s tím tématem nebo s tím motivem. A aby toto všechno nějak mohlo vznikat, tak samozřejmě je zde jedna úplně základní a kruciální otázka, kde se ty informace berou, protože pochopitelně, aby člověk tyto věci mohl vysílat nebo aby je mohl nějakým zpracovat, tak se k ním musí nějak dostat a nejlépe s nějakým předstihem, protože každý i zpravodaj zahraniční, který na rozdíl od tady zdejších redaktorů, každý ten mediální dům má samozřejmě své lidi po celé Británii, tak jako to je u nás, každý ty noviny nebo televize nebo rádio nebo internetový server má zkrátka svoje dopisovatele, přispěvatele nebo přímo zaměstnance v nějakém regionu, v nějaké vesnici a v každém větším městě, tak tady z pravidla je to tak, že na každou tu zemi je jeden člověk, takže já vlastně mám, možná je tam kousek vidět za mnou mapa Británie, kterou jsem si tam přilepil na zeď. Opravdu se snažím, teď už bych skoro mluvil v minulém čase, protože už to ježdění po zemi taky příliš nejde, ale jsem se snažil ty 3 roky opravdu prometat všechny ty kouty Británie od Jirska severního na vedlejším ostrově přes Skotsko až tady v okolí Londýna a Anglii. No a samozřejmě, aby to bylo něčemu, nebo aby ta věc byla přece jenom tak zpracovaná, jak vy si představujete, protože samozřejmě každé téma se dá uchopit 84 nejrůznějšími způsoby a přístupy, a asi
kromě nějakých takových úplně jasných témat nebo jednoduchých sdělení, které by nejspíš nějakým způsobem vytvořili všichni stejně, tak setkali se na jednom místě pět redaktorů, zpravodajů, tak v zásadě každý by na té reportáži asi vypíchnul něco jiného. No a aby toto člověk mohl, tak nejlépe, když si ty věci zkrátka zpracuje sám, když na tom místě, kde se něco odehrává, je sám osobně a s těmi aktéry osobně mluví, tu atmosféru osobně zažije a potom ji nějakým způsobem popíše a předá dál. No a aby to tak opravdu bylo, tak jednak jsou takový asi nejjednodušší způsob je spolehnout se na agentury. To asi možná znáte, tak přinejmenším třeba Českou tiskovou kancelář, která vždycky den dopředu a někdy i víc dní dopředu vydává takové přehledy očekávaných událostí, co se stane, co se čeká, že se udá v České republice i ve světě. Pravda, jak ta ČTK nemá příliš těch zpravodajů po jiných zemích, tak to vykrývání těch zpravodajských událostí ze zahraničí je vlastně také sekundární. Oni se často opírají třeba o jiné agentury, jako je AP nebo AFP, anebo Reuters, což je další taková velká agentura, která chrlí nejenom informace, co se událo, ale také takzvané předpovídačky, to, co bude. A tam potom nahlédnete a podíváte se, co v tom vašem městě, regionu, co tak jako zajímavého se bude odehrávat. Nejlépe, když je tam i časový údaj, takže vy prostě víte, že nevím, ve městě XY, no teď vlastně bychom byli konkrétní, teď se třeba schystá v Liverpoolu plošné testování občanů na koronavirus, je to někdy příští týden, takže prostě ano, víte, příští středu, když se nic nestane, tak prostě sednu do auta a pojedu na místo a natočím tam nějakou reportáž a pravděpodobně nějaký vstup, asi nějaké zprávy o tom, jak tady toto třeba zrovna probíhá, odehrává se. Tady v Británii je taková jedna zcela specifická agentura, o jejíž existenci jsem předtím, než jsem sem přišel, neměl samozřejmě potuchy. To je agentura, která se jmenuje Foresight News, která vlastně přináší jenom ty předpovídačky. Ta každý den, nebo každý den ne, zkrátka v té časové ose, která jde do nekonečna, jsou zaznamenány všechny nebo většina těch událostí, které se očekávají dnes, zítra, za týden, za půl roku od takových věcí, jako třeba, které jsou opravdu jako aktuálně aktualizované, jako že třeba, nevím, příští týden ve středu v 10 hodin ráno začne další kolo soudu s Julianem Assangem, příklad. Nebo že zítra v Anglii začíná stávka zaměstnanců firmy Rolls-Royce, což je taky pravda. A vy zkrátky na základě tady tohoto, této informace zvážíte, to by mohlo být zajímavé, nebo je to zajímavé, je to důležité a vydáte se tam či onam si ten jev nebo událost prostě sami popsat. Asi bych řekl, že v těch informačních procesech spojených s prací, ale ne vlastně jenom zahraničního zpravodaje, ale každého redaktora, každého novináře má přesně toto, tu úplně největší hodnotu a největší cenu. To, co bude, to, co zkrátka vy víte něco, co ostatní nevědí, jste o ten kousíček, o ten půl krok vepředu, máte tu informaci a můžete si tu událost nebo ten děj nebo jev zkrátka sami popsat, zpracovat a víte o něm.
Když ještě byly věci tak trošku normálnější než dneska, tak ještě potom je zde jedna taková docela příjemná a sympatická cesta k informacím. Tady třeba zcela konkrétně v Londýně existuje společnost, instituce, která se jmenuje FPA, tedy Foreign Press Association, tedy asociace zahraničních korespondentů, což je vlastně takový jakýsi syndikát, který spojuje ty, kteří do něj vstoupí, a jsou to vesměs zahraniční zpravodajové z různých zemí, z různých médií po celém světě. Mimochodem je to docela taková pikantnost spojená tady s touto agenturou, je ta institucí, pardon, tady agentura, s touto asociací institucí, je ta, že vznikla před mnoha desítkami, nebo vlastně před 100 a více lety v souvislosti s takovým vlastně možná prvním mediálním informačním šílenstvím spojeným s řáděním Jacka Rozparovače, což je taková postava z dějin kriminalistiky. Asi znáte Jacka Rozparovače. Řádil tady kousek, relativně kousek naším směrem v Shoreditch. A protože to byla přesně ta doba, nějaká ta polovina 19. století, kdy ty informace začaly nabývat globálního charakteru, tak tehdy se sem do Londýna sjížděli zpravodajové a reportéři, redaktoři opravdu z celé Evropy i z Ameriky, aby o řádění tady toho člověka, jehož identitu dodnes neznáme, asi už ji nikdy znát nebudeme, informovali. No a protože jich tady bylo prostě tolik a protože úřady a policie už z toho byli nešťastní, jak se tam pořád motali a každý se na vlastní pěst snažil něco zjišťovat, tak vytvořili právě, nebo vznikla jako reakce na to tady ta asociace, která těm zahraničním zpravodajům pomáhala v tomto případě s informováním o Jacku Rozparovačovi. A když potom Jack Rozparovač už tedy přestal párat, tak ta asociace zůstala a dnes je to vlastně nejstarší takovéto seskupení zahraničních korespondentů. No a to vlastně pomáhá trochu těm zahraničním zpravodajům tady s přístupem k informacím. To znamená, že třeba spořádalo, bohužel mluvím v minulém čase, teď se to odehrává všechno na online fórech, což třeba zase jako pro mě jakožto rozhlasového zpravodaje nebo stejně tak kolegové z televize, tak to bohužel pro nás moc velkou hodnotu nemá, ale pořádala se nejrůznější setkání, tiskové konference, kam se opravdu dařilo dostat některé i špičkové britské osobnosti i politiky. Možná často proto, protože zkrátka ten vztah vždycky politik-novinář je takový napjatý a měl by být napjatý, kdežto samozřejmě takový zahraniční novinář u něho jaksi není to napětí tak veliké, protože zkrátka je to někdo z jiné země a často vůči ním jsou ti politici domácí i otevřenější, vstřícnější. Takže třeba z loni, když krátce poté, co funkci šéfa dolní sněmovny britského parlamentu opustil John Bercow, tak asi do 14 dnů, to byl takový ten pán, co vždycky tak krásně křičel ode v poslanecké sněmovně a opravdu ve své době lákal pozornost, přitahoval pozornost k této instituci z celého světa. Dnes vlastně poté, co skončil a je tam nový člověk, tak britský parlament vlastně už nikoho zase nezajímá. Myslím, z běžných
diváků nebo posluchačů nebo čtenářů. Tehdy opravdu John Bercow byl taková celebrita. A ten třeba asi 14 dní poté, co odešel z té pozice, tak se s námi setkal, dělal jsem s tím nějaký rozhovor a mám takový pocit, že snad s britskými médii se snad nikdy vlastně ani pořádně nebavil. Zmizel někde v akademické sféře. A třeba také, co je jeden z takových dobrých způsobů, tak organizovali takzvané press tripy. To znamená, že se domluvilo v této asociaci 20, 15 novinářů, korespondentů z nejrůznějších médií a odjeli někam, třeba se otevírala, teď si vzpomínám, výstava, nová výstava v Liverpoolu o Beatles v souvislosti s otevřením tam Strawberry Fields, toho legendárního místa. A což je zase takový dobrý způsob, jak se dostat k těm informacím a k lidem, kteří by mohli být zajímaví. Samozřejmě nejsou to jenom agentury, bylo by to strašně jednoduché, kdyby v těch agenturách bylo úplně všechno, co ten zahraniční zpravodaj nebo novinář obecně potřebuje. A proto také součástí té práce vlastně úplně neviditelné, o které možná nevědí ani moji nadřízení, je to, že prostě neustále ležíte, máte v ruce chytrý telefon či co a prostě surfujete přes všechny možné zprávy, informační portály a Bůh ví co všechno a snažíte se z toho vyzobnout něco, co nejlépe se udá zítra, pozítří, za týden a potom si to člověk musí buď to se zkusit zapamatovat, nebo si to nejlépe někam uložit, protože ono i často v takovýchto běžných článcích jsou prostě nějaké informace skryty a nejenom o nějakém třeba časovém údaji, ale často prostě to může posloužit jenom jako inspirace, protože hold těch domácích novinářů je tady mnoho tisíckrát více, než jsem já sám a proč nějakou zajímavou věc prostě se nenechat inspirovat, neříkám přímo obsat, to už by bylo asi složitější, ale zkrátka jsou věci, na které by prostě člověk nepřišel, protože prostě hold v té zemi se nenarodil, nežije tady tak dlouho, nemá ty obrovské kontakty a to zázemí, jaké má každý z nás doma. A docela možná paradoxně nebo z pohledu toho, když to potom odezní třeba v tom rozhlasovém vysílání nebo v té televizní reportáži, tak často třeba zdrojem těch informací, často ty informační procesy jsou úplně jako jednoduché a banální. Mám na mysli to, že prostě se s někým znáte, ten zase zná někoho, a ten čistě náhodou dělá něco zajímavého nebo něco zajímavého a podnětného ví. No a potom už musíte mít jenom jaksi uši do kořán a nějak si to spojit, vymyslet to téma, že by mohlo vlastně být i zajímavé. Zase uvedu takový příklad, doufám, že to vyjde. Mám jednoho známého, který tady žije, to Čech, který tady žije pár roků a pracuje na stavbách, je to prostě dělník na stavbách tady. A bavili jsme se někdy před týdnem, telefonovali jsme si jen tak, jak jde život. No a vypadlo z něj, že s nimi na stavbě začíná pracovat nějaký člověk, který ještě stále pracuje jako hasič na letišti Heathrow. Ale protože tuší, že v souvislosti se všemi těmi změnami, které teďka prožíváme a které nás možná čekají, tak asi těch lidí třeba zrovna v té branži dnes, jako je letiště a jako je personál letištní, nebude tolik potřeba. A tak se rozhodl, že se stane topenářem. Je to vlastně banalita,
ale když se to dobře udělá, tak to vlastně může být jako zajímavé story člověka, který tím svým úplně jako individuálním, specifickým, osobním způsobem reaguje na nějakou globální situaci. A ono vlastně možná tady takovéto úplně jako mikropříběhy, mikroinformace nás sice nějak jako úplně strašlivě třeskutě informačně asi neobohatí, ale pomáhají vytvářet ten celkový obraz třeba o té zemi nebo o tom fenoménu nebo nějakém jevu nebo ději nebo tak. Tak já doufám, že si na mě ten můj kamarád Hinek vzpomněl a tomuto dobrému muži oznámil, že se na něj chystá zahraniční zpravodaj Českého rozhlasu. To bude určitě rád. Určitě teď vás napadne otázka, kdo tu agendu vlastně určuje. Kdo určuje to, co já budu natáčet, o čem budu vysílat, o čem budu mluvit. To je vždycky taková otázka do pranice. Já si vzpomínám před mnoha a mnoha lety, kdy jsem pracoval v zahraničním vysílání Českého rozhlasu, tak a jehož konzumenty byly primárně, řekněme, krajané nebo Češi žijící v zahraničí, tak jsme byli tehdy s ředitelem tohoto vysílání, já jsem napracoval jako šéfredaktor, ve Švýcarsku a měli jsme tam setkání s tamními, tedy švýcarskými Čechy. Vesměs to byli lidé, kteří odešli z Československa třeba po roce 1948 nebo po roce 1968. A ti úplně jako první otázku, když jsme se potom bavili, debatovali, tak říkali, no a jaké máte politické zadání? Kdo určuje, co se bude vysílat? A my jsme jim nebyli schopni vysvětlit, že dnes něco jako politické zadání nebo nějaké noty z centrály prostě nejsou. A je to vlastně dost stejné i v té práci zahraničního zpravodaje. Je to na jedné straně samozřejmě velká legrace. Je to výborné, že člověk je opravdu jako velmi, velmi nezávislý, ale samozřejmě je to i s tím spojená velká zodpovědnost a musí zatím být nějaká prostě zkušenost a tak, aby člověk byl schopen zkrátka v té nabídce těch nejrůznějších informací si vybrat a zpracovat tu, která za to stojí. Opravdu v zásadě to, co je důležité nebo zajímavé a co ne, tak to závisí aspoň tedy v Českém rozhlase do značné míry na tom konkrétním zpravodaji. Dnes, a doufám, že se dostaneme ještě za chvíličku k tomu informačních procesech uvnitř toho zpravodajského systému, protože samozřejmě každý zpravodaj je jenom jedním kolečkem v tom obrovském stroji a fabrice a mašině té zpravodajského mediálního domu, jako je Český rozhlas, tak dnes bych řekl, že to centrum má trošku větší vliv nebo hraje větší roli, než tomu bylo třeba před ještě nějakými 5 lety. Teď s, řekněme, novým systémem informačním, vnitřním, je jakoby posíleno to centrum pražské, ale pořád ještě v zásadě je to z velké části na těch zpravodajích, protože ode mě přichází do toho centra nabídka toho, co bych rád nebo co bych chtěl zpracovat do toho vysílání. A už v tom samozřejmě jasné, že ten podíl toho zpravodaje jako veliký, protože když máte
15 nejrůznějších jevů a událostí, které se buď to dějí, nebo které víte, že se stanou, a vy z nich vyberete jednu o dvě, když už jim férově dáte na výběr, tak už tím prostě uděláte jako velmi velký předvýběr, už tu agendu jako hodně zúžíte, a je to opravdu na tom konkrétním člověkovi, což samozřejmě neznamená, že by byl schopen nebo by se vyžíval v nějakých marginálích, nějakých okrajových jevech nebo událostech, to určitě ne. Samozřejmě ten člověk tím, že to vybírá sám, tak nese zodpovědnost i za to, jestli je ta volba správná, ale zkrátka to tak je. Není žádné nějaké veliké zadání nebo žádný nějaký, nějaká agenda, která by byla určena někým. To zpravodajství má ještě tu specifiku, že samozřejmě tady ten čas nebo jakýkoliv plán velmi často neplatí příliš dlouho, protože se cokoliv, kdykoliv může stát. A všechny vaše plány se změní a zhatí. Někdy je to z pohledu člověka mimo ten zpravodajský systém, to může se zdát být i trošku jako šílenství nebo nějaká bláznovina, ale prostě je to tak. Já si vzpomínám třeba, že to bylo léto 2018, jsem se konečně dostal do Edinburgu, nebo jak říkají tamní, do města Edinbora, na takový velký festival, který je tam vždycky v létě, festival vojenských hudeb, což se nám může zdát být trochu bizarní, ale je to velký fenomén, jsou tam vojenské hudby z celého světa, je to opravdu obrovské show, a tam zrovna vystupoval nějaký český soubor. No a byl jsem v Edinburgu a najednou se stalo něco, nějaký teroristický útok tehdy tady v Londýně. No a byť je to bizarní, ale zkrátka zpravodaj Českého rozhlasu v Británii jsem já, takže jsem prostě holt odvysílal něco z Edinburgu o tom festivalu a zavřel jsem se do podzemního hotelového pokoje a informoval jsem o tom, co se děje bratru 700 kilometrů daleko od Edinburgu, ale prostě tak to je. A ještě k tomu, možná k té agendě, ten výběr těch věcí, které prostě člověk nějakým způsobem rozhodne o nich, že jsou vhodné nebo zralé k tomu, aby o nich bylo informováno publikum v České republice, je určitě těmi kritérii, určitě je srozumitelnost například. Zkrátka to musí být něco, co dokáže být pro domácí publikum srozumitelné. Buď to je to natolik významné, nebo je to nějakým způsobem, to má k nám nějakou, tedy k Česku, nějakou soustažnost. Zkrátka musí to být něco, co dokáže pochopit a co dokáže zaujmout i to domácí publikum, ale samozřejmě někdy se může ten systém nebo ta redakce zmýlit. Já si třeba vzpomínám, nebo jinak to řeknu, jsou jevy, procesy, kterými žije prostě každá země a které jsou často pro tu zemi strašně důležité, strašně tím ta země žije a ti lidé tím tam žijí, ale vlastně pro někoho z jiné země, z jiného státu, z jiné kultury, z jiného okruhu, nedej bože civilizačnímu,
je to vlastně úplně nesrozumitelné a nezajímavé. A někdy taky může dojít prostě k tomu, že hold se ta věc špatně vyhodnotí. Třeba já si vzpomínám, je to rok a půl, co se tady velmi mluvilo a psalo o antisemitismu v labouristické straně. Tehdy byl šéfem labouristické strany Jeremy Corbyn, takový svižný sedmdesátník s pravděpodobně intenzivními vztahy s komunistickou rozvědkou v 70. a 80. letech, ultralevicový, hodně levicový politik, a pod jeho vedením se nějakým způsobem trošku jaksi zvedly hráze antisemitismu v labouristické straně. Kvůli tomu řada členů židovského původu například odešla, řada lidí byla různě šikanovaná a tak dále. A když se začalo tady řešit, tak já jsem to téma nabízel Praze, tedy centrále, a protože to editorům a těm, kteří nakonec mají ten prst na tom tlačítku, se to nezdálo být jako zajímavé téma, no dobře, no labouristická strana a antisemitismus, no co my s tím tady. A tak jsme to asi třeba 2 týdny, 3 týdny prostě ignorovali, nehráli, a až se z toho najednou tady stalo prostě jako obrovské téma. A teď co do okolností, minulý týden byl vlastně kvůli tomu dokonce Jeremy Corbyn, který tedy už není lídrem labouristů, protože po prohraných volbách opustil tento post, tak nakonec vlastně bylo mu pozastaveno členství a je z toho tady jako obrovský, veliký problém. A jenom když to celé začalo, tak to mediální dům jménem Český rozhlas vyhodnotil tak, že prostě to není ani zajímavé, ani důležité, a prostě jsme se zmýlili, nebo zmýlili se ti, kteří o tom rozhodovali, protože odsud ta agenda odcházela. A čímž se dostáváme plynule k tomu, jak fungují ty informační a řídící procesy uvnitř toho velikého domu, jako je Český rozhlas. Samozřejmě je to instituce obrovská, která má snad stovky nebo tisíc, nebo tak asi zhruba zaměstnanců po celé republice, že pokud vím, v Brně třeba veliké, druhé nejstarší studio Českého rozhlasu, těch stanic je dneska opravdu hodně, byť tedy primárně zahraniční zpravodajové uplatňují ty svoje výrobky v radiožurnále a v Českém rozhlasu Plus, ale vlastně v těch nejrůznějších potom reprízách se hrají zejména tedy reportáže a zprávy taky se vysílají na ostatních stanicích, ať už regionálních, nebo těch dalších stanicích Českého rozhlasu, jako je třeba Dvojka, nebo Vltava, nebo nevím kdo. A takže samozřejmě se to musí nějakým způsobem koordinovat, neb těch lidí v zahraničí je málo, já jsem tady vlastně sám a stěží bych mohl pro každého vyrábět něco extra zvlášť, protože jen těch studií regionálních je asi 12, tak vlastně vzniká jakýsi půl, jakýsi rezervuár těch materiálů, které já posílám do Českého rozhlasu, do centrály, a tam na základě nějakého klíče si to rozebírají ty další studia Českého rozhlasu a vlastně můj přímý vztah je pouze s vlastně editory toho denního vysílání radiožurnálu a Plusu, s tím, že tam se samozřejmě koordinuje, kdy přesně ten vstup bude. Zase je to s ohledem na to často, kdy ta věc se odehrává nebo neodehrává. Ten trend a tendence je taková, že
Zkrátka, když je to možné fyzicky, tak v těch dějích jsem přítomen osobně a živě o nich referuji do toho vysílání, což už samozřejmě v sobě zahrnuje hodně plánování a hodně i flexibility, protože ty věci se nedějí vždycky v okamžiku, kdy se dít mají. A ty další věci, které jsou přetočené nebo nejsou tedy živé, to znamená zprávy, ty po nějaké domluvě, kdy primárně zpravidla ta nabídka přichází ode mě nebo od dalších kolegů zpravodajů a velmi málo je to, jak by... Ano, to štěká pes Mikáš, který naštěstí se málo kdy proštěká do vysílání Českého rozhlasu vlastně za ty 3 roky ani do Mikeši. Pojď sem, Michoune. A teď jsem úplně zapomněl, co jsem říkal. Ještě, že nejsme v živém vysílání. A otázka pochopitelně naprosto konečná a zásadní je to, jestli vlastně vůbec v dnešní době, kdy se většina věcí odehrává online, i tady, zaplať pán Bůh, se většina mořada nejrůznějších vystoupení politiků třeba, ale i streamování z nějakých různých setkání nebo demonstrací nebo čehokoliv, se odehrává na internetu, nemusí tam člověk, nebo by si člověk mohl myslet, že tam nemusí být osobně a fyzicky. Takže otázka je, jestli má smysl dnes mít vlastní, nedej bože, drahé zpravodaje v zahraničí, jestli přinášejí něco víc, než přináší agentury, agenturní zpravodajství. Já osobně, kdybych měl říct svůj názor po té mnohaleté zkušenosti, tak si myslím, že to asi smysl má, protože, jak víme, internet je takové skladiště informací, skladiště, které ale na mnoze není ani nějak zpracované, je to prostě hromada. A pokud ten člověk, v tomto případě zahraniční zpravodaj, opravdu se nějakou tou zemí a těmi klíčovými jevy, které v té zemi se odhrávají, zabývá tak nějak dlouhodobě, tak věřím tomu, že je schopen z té nepřeberné hromady vybrat to, co je pro tu danou oblast nebo region nebo zem opravdu reprezentativní a klíčové. A ten osobní pohled pochopitelně je něco, co se nahradit nedá. Můžete o něčem 100krát číst, můžete o něčem milionkrát slyšet, ale pokud to neuvidíte a neprožijete na vlastní kůži, tak to není úplně ono. Pak už jde jenom o to, ten osobní prožitek z té vlastní kůže být schopen taky sdělit a poslat dál těm, v mém případě posluchačům, anebo televizním divákům, a nebo čtenářům. A úplně asi neposlední řadě, byť to je věc, která se možná někdy, ale už taky v posledních 15-20 letech možná v českých médiích šíří jako takový trochu nešvar, že se snažíme v těch událostech a jevech hledat nějaký ten český aspekt v novinářské hantýrce. Žargonu se tomu říká bohemika, i když je to samozřejmě nesmysl, nejsou to žádná bohemika. Takový ten jako český moment, to české kopítko, které v tom či onom je obsažené, to vám samozřejmě žádná agentura, žádný mediální velký dům
nedodá. Myslím si, že jenom pro Čechy byla bývalá manželka Donalda Trumpa zajímavá, protože byla ze Zlína, pro ostatní zbytek světa byla zajímavá tím, že prostě to byla úspěšná manažerka a manželka. Prostě tady ten přístup k tomu detailu, který třeba v řadě věcí je asi nikoho jiného, než nás nezajímá, že otec ministra zahraničních věcí Velké Británie Dominika Raaba sem přicestoval z Československa v roce 1938, když mu bylo asi 5 roků. To jsou prostě takové ty drobné střípky z toho našeho pohledu, které jsou zajímavé pro nás a které vlastně moc nejsou zajímavé pro nikoho jiného, Maďara nebo Němce, už to asi taková věc nezajímá. Jenom se tohleto, a to vždycky se snažím říkat i svým mladším kolegům, nesmí přehánět, protože pak může mít ten český čtenář nebo posluchač či divák pocit, že jsme to my, kdo máme tedy my Češi, Moravané a Slezané, kteří máme ten palec na spoušti dějin, a může to vést k takovému jako nezdravému možná přemrštění té pocitu vlastní výjimečnosti, ale samozřejmě, že toto je taky věc, která je jeden z těch důvodů, proč mít své vlastní zpravodaje, proč se zabývat zahraničním zpravodajstvím, třeba proto, že tady v Británii máme nějakých oficiálně 30, neoficiálně možná 100 tisíc českých občanů, kteří tady žijí a mají nějaké prostě postoje, názory, problémy, a zase by o nich asi nikdo jiný, žádná jiná světová agentura neinformovala. Takže pokud otázka zní zpravodaje ano či ne, tak za mě určitě ano, se všemi těmi úskalími a mnohdy trampotami, které to sebou přináší. Já si myslím, že už jsme zhruba, tak asi máme 5 hodin, já mám teda 4 hodiny, tak bychom se mohli vrhnout, jestli někdo třeba s náhodou nemá nějakou výtečnou otázku, na kterou rád odpovím, protože já mám radši cizí otázky než vlastní odpovědi. Tak my vám moc krát děkujeme za přednášku. Určitě otázek je spousta, jsou velice zajímavé. Na hodně z nich už jste odpověděl v průběhu vašeho povídání. Takže já zkusím teďka ty studentské otázky nějak jako agregovat do větších celků a pokládat vám je. No, vy působíte v Británii, ale jak se liší práce zahraničního zpravodaje v nedemokratických státech, jako je například zmiňovaná Čína? Jsou tam nějaká specifická pravidla nebo formální a byrokratické překážky, jestli to můžete nějak přiblížit? Určitě, tak samozřejmě, že se to liší naprosto diametrálně. Já čistě náhodou s tou Čínou mám docela bohaté zkušenosti, protože jsem tam taky pracoval jako zpravodaj, jako redaktor. Prakticky pracovat se tam nedá pořádně, což byl taky ten důvod, proč Český rozhlas nakonec ten zpravodajský post nebo to sídlo toho zpravodajského postu přesunulo z Pekingu, kde jsem ho teda já odsunul, kam jsem ho já odsunul, ale nebyla to moje volba. To byla taková ta doba, když jsme navazovali ty přátelské vztahy, družbu s Čínskou lidovou republikou, a nakonec to tak nějak jako nedopadlo, že ani nemohlo. A určitě mnohem víc o tom ví a už leckde řekl a i napsal třeba s kolega Etzler, že, který byl zpravodaj České televize v Číně, jaké trampoty ho tam pronásledovali, ale můžu potvrdit totéž. Zkrátka, to jsou země, kde
se nedostanete příliš k lidem, už vůbec ne, se nedostanete k nějakým politikům, všechno je zkrátka nějak jako předfabrikované a vy, když jedete někam něco natáčet, tak se setkáváte s jedním problémem za druhým, různější policejní šikanou a tak dále. Kolegové mluvili o odposlouchávání telefonů, o sledování fyzickém a tak podobně. Takže samozřejmě nic takového v Británii není. Británie je země velmi demokratická, docela přátelská. Já vlastně jsem tady zakotvil po té, co jsem pracoval jako zpravodaj pro, teď jak to říct slušně, já jsem tomu říkal takovým termínem, který asi není na akademickou půdu vhodný. Zpravodaj pro podělané země, jakože vždycky, když byl někde nějaký konflikt, nějaká válka, nějaké občanské nepokoje, nějaké velké zemětřesení, nějaký průšvih, tak jsem tam ty věci pokrýval. A když jsem potom mířil do Británie, tak jsem si říkal sakryš, koupil jsem si na to extra sako a říkal jsem si, jestli tady nebudu trpět nějakým nějakou frustrací, jak jsem ten chlapec z brněnského sídliště Lesna s pravodajem v Londýně. A nakonec to tak určitě není, je to prostě velmi přátelské prostředí i k těm politikům, no k politikům se dostanete, to zase jako si řekněme zcela upřímně, že Český rozhlas nebo Česká televize nebo jakékoliv české médium je ve stejné, je v té řadě na stejném místě jako třeba zpravodaj, teď bych někoho neurazil, z Banánové republiky třeba nějaké. Ale jinak žádné překážky tohoto typu, o kterých jsem mluvil předtím, tady pochopitelně nejsou. Jako ten rozdíl je obrovský a proto taky tu Čínu vlastně třeba, když bychom se bavili o této zemi, západní novináři opouštějí, protože se tam vlastně pořádně pracovat moc nedá. Jenom takový drobný příklad, vzpomínám si před x lety, jsem tam byl točit v nějakém, tam je takový bizarní statek československo-čínského přátelství, který vznikl někdy v 50. letech, když tam Čechoslováci poslali nějakých 50 traktorů a kolem toho dneska už vzniklo takové veliké město, které má jenom asi 500 000, což je v Číně vesnice. A tak jsem tam nějak očil. No a jen jsem, a samozřejmě to bylo všechno, musíte všechno nahlásit. Musíte nahlásit čínské ambasádě nebo tamnímu potom ministerstvu informací, kam jedete, kdy tam jedete, proč tam jedete, s kým se tam budete bavit a tak dále. No a jen jsem tam odjel zpátky zase do Pekingu a volal mi ten známý, co to tam mě zprostředkovával, že se tam hnedka po mém odjezdu objevila čínská policie a zjišťovala pro člověka, co tam dělal, proč tam dělal, chtěli nějaké po nich fotografie a tak podobně, byť to vlastně všechno věděli, jen si to zkrátka chtěli uvěřit a to jsou prostě podmínky, v kterých se moc pracovat nedá, protože nedej bože, kdyby to mělo být nějaké kontroverzní téma, kontroverznější než statek československo-čínské družby. Děkujeme za odpověď. Já na to asi navážu. Jeden z našich studentů se ptá, říká, že se dočetl, že jste pracoval také v Afghánistánu, tak jestli jste se tam dostal do nějaké nebezpečné situace, nebo jak jste se vyrovnával s jazykovou bariérou? Jazyková bariéra, to je samozřejmě věc, která se musí nějakým způsobem obejít. Já neumím paštunsky, neumím ani farsí, bohužel, ale protože jsem vlastně v těch zemích se pohyboval jako dlouhá léta, tak se v tom musíte naučit chodit. A je zcela běžná věc, ale mezi nenovináři nebo nezahraničními korespondenty asi neznámá, je to, že prostě v takovýchto zemích jste závislí na člověkovi, kterému se říká fixer, což je prostě většinou nějaký místní novinář nebo chytřejší taxikář nebo
nebo místní pan učitel, který je ochoten, schopen za peníze s vámi prostě být po vašem boku a jednak vám překládá a druhak vám pomáhá prostě s těmi, s tou realizací těch toho natáčení, protože vy sice se tam nevynoříte, doufám, jako ten parašutista, jak je takový ten termín parašut journalism, že ten pitomec ze střední Evropy se snese doprostřed střední Asie, aniž by o ní něco věděl, tak najednou začne něco o ní reportovat, tak to samozřejmě není ve slušných mediálních domech. To tak není, než se dostanete k tomu, že prostě odjedete pokrývat něco, třeba já jsem tam byl mnohokrát, ale moje paměť už taky děravá, tak jsem tam pokrýval, myslím, že nejméně dvoje volby, prezidentské volby taky. A vy si vymyslíte nějaký třeba z téma a ten člověk, který si říká fixer, nebo vy mu tak říkáte, krom toho, že se ještě nějak jmenuje, tak vám v tom prostě pomůže. Já jsem se takhle třeba přes toho fixera, což byl člověk, který byl nějaký obchodník vlastně, dostal k prezidentskému kandidátovi Abduláhovi, což byl takový bývalý vojenský velitel, ten warlord, co špatně překládá. Nebo si třeba vymyslíte v zoologické zahradě v Kábulu byl slavný lev nebo medvěd? Lev. Lev Maržáb se jmenoval, nebo Maržách, teď už taky nevím, který se vyznačoval tím, že v té zoologické zahradě přežil veškeré ty občanské války v 90. letech. A to jsou prostě věci, nebo třeba v těch volbách kandidovala jediná žena. A prostě k těmto věcem se sám jako nedostanete. Od toho je ten fixer, který zná někoho, kdo zná někoho a ten má telefonní číslo na někoho, kdo se zná s někým, kdo dokáže zavolat tam tomu. A tak to přes tu síť prostě vy se dostáváte k těm tématům. Takže ta jazyková bariéra je vlastně to úplně nejjednodušší. Jako někoho, kdo umí anglicky nejlépe a nějaký jako místní jazyk, toho jako vždycky seženete. Ale pak už ještě musíte mít někoho, kdo je schopen plnit a vůbec chápat ty novinářské otázky a novinářské představy, že? Protože někdy ty věci, když se jako můžou působit jako bizarně, ale ten výsledek potom, když to dobře dopadne, tak je dobrý. No, děkuji vám za odpověď. A v Británii, kde vlastně není ten jazykový problém, tak jak třeba navazujete profesní kontakty anebo získáváte zdroje, když jste tam vlastně v té zemi za danou instituci úplně sám? No, to je samozřejmě to nejtěžší, jaký ten okle lidí, které běžně prostě s vám vytvářejí spolužáci, bývalí, rodina, sousedi, známí, kamarádi, kolegové z fotbalu, nebo co já vím co, což tady samozřejmě není, protože tady prostě opravdu, ať můžete mít přípravu, jakou chcete, tak prostě jednou dne tady přistanete se stěhovacím vozem. Těžko, no, jako je to přes opravdu jako osobní kontakty, ať už s tou českou komunitou chodíte na ty akce, a tam už potom každý zná někoho, jsou to sousedi, je to prostě prodavač novin v trafice tamhle dole v Kroučendu a taky se musíte prostě koukat. No. Třeba tady jezdí mlíkař, který každé ráno rozváží prostě s elektrickým autem mléko a vajíčka, což je věc, která u nás možná kdysi byla, to už ani já nepamatuju, což je co říct. A je to prostě zajímavý, jako milý, drobný téma o životě té společnosti, tak hol prostě musíte jít a říct dobrý den,
líná huba, holé neštěstí, já jsem prostě ten a ten a jako vy tady, a on se na vás dívá samozřejmě zpočátku jako na úplnýho idiota, protože jako mlíko se rozváží v Británii od jak živa, a vy musíte vysvětlit, že u nás už se žádný mlíko nerozváží a že to vlastně je jako zajímavé téma. No a pak se spolu třeba s nějak domluvíte a něco spolu natočíte. Takže je to jednak, jak vytvářet kontakty, těžko, teď už vůbec nějak, protože teď je tady všechno zavřeno a nikdo se s nikým nesmí stýkat, ale to je samozřejmě to klíčové. No a to je prostě taky ta potřeba mít jako neustále ty tykadla připravená, že když vám něco cvrnkne o ně, tak si řeknete, ha, to je vlastně dobrý téma, byť je to banalita třeba se s tím chlapíkem, tím požárníkem nebo hasičem z toho Heathrow. Doufám, že když se spolu domluvíme, tak by to mohla být pěkná reportáž. Děkujeme za odpověď. Pak tady máme otázku od paní doktorky Paviny Mazáčové od nás z Kisku, která vás moc zdraví a ptá se, jak vnímáte reakce obyvatel Velké Británie na prezidentské volby v USA? Já myslím, že ještě nijak, protože tady se sice o tom všichni tak nějak jako baví, ale protože Británii to zajímá asi víc ještě než kohokoliv jiného, protože do jisté míry nebo do značné míry na tom, jak dopadnou ty prezidentské volby v Americe, tak závisí i trochu budoucnost Británie, protože jak víme, na konci prosince definitivně tedy Británie odchází z Evropské unie, končí to takzvané přechodné období a zatím Británie nemá žádnou obchodní smlouvu s výjimkou Japonska a myslím, že ostrova Fidži uzavřenou. Teď nějak zase se odmlčelo jedna, což by mohlo znamenat, že to příští týden možná oznámí, že ta smlouva je, ale jedná se o smlouvě se Spojenými státy. No a Británii slíbil Donald Trump, že Mr. Brexit, jak sám sobě nazýval, proklamativní přítel Borise Johnsona, protože myslím, že opravdové přátele nemá tento člověk, tak slíbil rychlou a dobrou smlouvu obchodní, tedy o volném obchodu mezi Británií a Spojenými státy. Pokud by to nebyl Donald Trump, tak by to samozřejmě bylo velmi obtížné, nebo bylo by to složitější tu smlouvu obchodní získat, takže zejména třeba z té politické scény tady vlastně neslyšíme naprosto žádné reakce. Takhle, takto obezřetní a opatrní a váhající, tak jsem takto britské politiky vlastně už dlouho neviděl, protože neustále jenom říkají počkáme, ale vlastně už neříkají nic, teď se tady řeší jiné věci a čeká se, až to celé dopadne. No a jako tady v Londýně zrovna asi mnoho příznivců Donalda Trumpa není. Tady, pokud si vzpomínáme, když tady byl Donald Trump loni v listopadu, v prosinci, na nějakém summitu NATO, tak tady byly jako i protitrumpovské demonstrace a tak dále, ale čekají všichni tak, jako čekáme my a tímto zdravím paní doktorku Mazáčovou. Děkujeme za odpověď. Teďka tady mám otázku, která je trošku osobnějšího charakteru, takže když nebudete chtít odpovídat, tak to samozřejmě budeme respektovat. Ta otázka směřuje k nějakému vašemu fungování, to znamená, jestli třeba vaše ubytování v Británii vám hradí váš zaměstnavatel. Jste si to musel zaměstnat, jestli máte i v Česku, i v Británii a jak to vlastně máte s financemi celkově, jestli tam je třeba nějaký rozdíl, než kdybyste byl český zpravodaj. A jaké máte samozřejmě vztahy s tamními novináři? Odzadu žádné. Pro tamní novináře, teda zdejší novináře, jsem vzduch. Pokud mám nějaké vztahy, nebo měl jsem spíš vztahy, protože teď už fyzicky se nikdo s nikým nevídá, tak to byli spíš novináři zahraniční v rámci té asociace zahraničních korespondentů a paradoxně vždycky nějak jako dříve nebo později to dopadlo tak, že nejblíž jsem měl k Němcům a Němci ke mně, Němcové, jak to prostě hold to sousedství tisícileté se prostě nějak promítá do podobnosti třeba z toho osobnostní a tak.
Jinak to, kde teďka sedíme, sedím já, vy se jenom nahlížíte, tak to je byt a zároveň kancelář, takže je to v jednom a podílíme se na tom na základě nějakého propočtu, nějakého propočního klíče. Český rozhlas jakožto můj zaměstnavatel a já. Takže je to tak zhruba půl na půl. A s tím, že ten britský život je čistě na mě. V tomto tedy bohužel je každý z nás prostě hozen do vody a plav, jak umíš. Takže prostě od... A je to, samozřejmě ten začátek jako je složitý, protože nikdo v cizí zemi se nenarodil, že? Takže pomalu to osaháváte, musíte si otevřít bankovní účet, bez toho jste tady nikdo, to nebylo vůbec naprosto jednoduché. Musíte si najít ten byt, musíte si vyjednat ty podmínky s tou agenturou, která ten byt nabízí nebo spravuje. Musíte si sem nechat zavést internet, musíte uzavřít nejrůznější tady ty smlouvy na dodávku vody, elektřiny, čeho ještě plynu, internetu, to už jsem říkal. Musíte si pojistit automobil, musíte zjistit, že musíte platit silniční daň, musíte zjistit, a často za pochodu spoustu věcí, že musíte platit městskou daň poměrně vysokou, zjistíte, že do některých oblastí města, když vyjedete, tak potom dostanete pokutu, tak se musíte zaregistrovat do nějakého toho systému, abyste si platil za vjezd do zón s omezeným vjezdem a tak dále a tak dále. Trvá to, no bohu, je to skoro tak bych řekl, že než se člověk jako rozkouká, tak to trvá určitě ty 2 roky, myslím jako prakticky rozkouká v těch praktických věcech. A než se úplně rozkouká, tak už odjíždí. No, děkujeme, téhle odpovědi si moc vážíme, protože si myslím, že to spoustu z nás zajímalo. Chtěli mít nějakou jako osobnější sondu do toho fungování. A ještě bych se asi zeptala, jak se měří výkon práce zpravodaje, jestli máte nějaký objem, který musíte odvést a jak se to měří nebo dokazuje? No... Ono samozřejmě novinářina obecně je taková nehezká disciplína v tom, že každým ránem jste vlastně jako zase na začátku. Můžete mít zásluhy a skvělé reportáže a nevím co všechno za sebou a prostě ráno se všichni vyspí nebo probudí a zase začínáme tak nějak jako všichni od nuly. Říkám trochu nadneseně. Žádné penzum nemám, možná bohužel, určitě by to nemohlo to penzum nějaké práce, kterou by člověk měl udělat, by určitě nemohlo být nikdy tak velké, kolik opravdu té práce udělá. Je to samozřejmě trochu nárazově, ale obecně za to mám takový pocit, že mám snad nárok na volný víkend, celý víkend jednou za měsíc. A v těch ostatních víkendových například dnech prostě má člověk minimálně cosi, co se jmenuje pohotovost, což může znamenat, že odjedete, jak se mě stalo, mnohokrát někam na výlet a už v autě se prostě něco stane a buď to se vracíte zpátky, anebo prostě někde strávíte půl dne na benzinové pumpě, odkud vysíláte, což se mně taky stalo. A když jsou takové věci, jako třeba sloni, na jaře, když se tady, no vlastně celý ten loňský rok, a zejména jaro, když tady se odehrávala ta bitva v parlamentu o podobu brexitové smlouvy, tak zase jsem přišel pes, zase v rozhodí. A třeba aspoň se přijde na vás podívat. Nepřijde. Tak opravdu to se prostě hlasovalo každý den do půlnoci v tahu 2-3 měsíce hlasovalo v parlamentu. Takže opravdu to byl masakr.
Na to žádná tabulka není a žádný přesčas ani halíř za to člověk nedostane. Prostě je to taková práce, která nemá začátek a nemá konce a asi se to nedá dělat jako jinak, než že vás to tak nějak trochu baví víc, než jenom, že to je jako zaměstnání. Jinak by člověk asi byl od rána do večera naštvaný, že pracuje 10 hodin denně a 7 dní v týdnu. No a právě tím, že nemáte... Pardon? No, že právě tím, že nemáte nějakou pravidelnou pracovní dobu, tak určitě musíte si stanovovat nějaké dny nebo nějaký čas sám pro sebe, kdy máte volno, abyste nevyhořel, nějak oddělit ten osobní život a pracovní život, tak jestli máte nějaké tipy, o které se s námi můžete podělit, jak to děláte, abyste mohli nadále fungovat a zároveň stíhal i odpočívat nebo se věnovat nějakým svým zálibám. No, já bych spíš, kdybyste nějaký tip mě třeba mohla říct, by, jako bohužel to v této práci fakt moc jako oddělovat nejde. No. Ono opravdu je to taková trochu, je to jako zaprvé, to je taková jako robinzonáda, protože se ocitnete ve větší či menší jako mikro skupině někde v zahraničí bez těch nějakých širších vztahů, které má člověk nějak jako doma. A ono se to opravdu oddělit jako nedá, protože jak chcete říct, že mám už padla, když třeba vzpomínám si, bylo to letos někdy na jaře, když jsem po dlouhé době měl s jedním mým českým kamarádem, jak teďka to se probíhá, takové ty videohospody, že, tak jsme si koupili pivo a on je takový trošku technologicky zpátečník, tak po nějakém Skypeu, co už vy neznáte, jsme spolu nějak jako mluvili chvilku a najednou prostě prásk, volal mě po druhé, co jsem tady, ředitel zpravodajství, protože já jsem bylo 8 večer, 8:30 večer, to už si řekl, mám teda to padla, budu mít to osobní volno, protože abych nevyhořel. No a najednou pic a odvezli Borise Johnsona do nemocnice a pak tady málem jako zemřel, že jo. A teď prostě, kdy máte to padla a to volno, to tady v této profesi úplně není. No. Jediné volno máte, když jste na dovolené a jste fakt jako zcela objektivně někde v zahraničí, třeba v Česku zpátky nebo Bůh ví kde, když to ještě bylo možné, ale jinak ta hranice mezi tím soukromým životem a tou prací je velmi tenká, ba bych řekl skoro žádná. Děkujeme za odpověď. Teďka se asi přesuneme trošku jinam. Spoustu studentů zajímá, jaké nástroje a softwary pro svou práci využíváte a potom pro samotné vysílání, jakou techniku máte k dispozici, jestli vám vystačí vlastní smartphone nebo máte nějaká složitější zařízení, která sebou vozíte. V zásadě jako nějaké softwarové věci jsou úplně jednoduché. Jediné, co vlastně se používáme my v Českém rozhlase, je takový jednoduchý program zvukový, což možná někdo zná, jmenuje se SoundForge, dokonce existuje i v nějaké verzi volně ke stažení. Tam v tom se zpracovávají, míchají ty reportáže. Pokud se týká jiné techniky, tak samozřejmě tady mám po ruce nahrávadlo, že takové, na které prostě si ve formátu MP3 nebo WAV tu věc nahrajete, pak se to přesype do toho laptopu, tam v tom programu SoundForge se to postříhá, samozřejmě úplně předtím to celé musíte jako napsat, že to stříhání to už jenom jako ta technická věc, prvně ten příběh musíte vytvořit, stvořit, pak ho na papíře a pak ho vytvoříte v té zvukové podobě, že tam prostě namícháte ten váš komentář natočený a s těmi autentickými zvuky z toho místa, v tom případě tady ještě doplněnými o překlad, který si necháte přeložit a namluvit centrále a pak to smícháte dohromady.
A v zásadě od televize se to liší jenom v tom, že ta televize k tomu ještě dá, ale jinak vlastně ta základní zvuková stopa je dost podobná pro televizní reportáž jako pro rozhlasovou reportáž. My máme tu výhodu, že v okamžiku, když je to takto postříhané zvukově, tak nám to odpadne od ruky a jakožto jako příloha e-mailu to odchází do Prahy, do centrály. No a vysílání, dříve se vysílalo z telefonů, ještě i dávno před smartfony, což mělo jednu výhodu a zároveň nevýhodu. Výhodu to mělo v tom, že se sebou člověk nemusel tahat nějaké velké zařízení a prostě ten mobil měl v kapse, když já teda, je to k nevíře, pamatuju ještě dobu, kdy mobilní telefony nebyly, anebo kdy se z nich nedalo volat. To byla úplně nejkrásnější doba, to člověk odjel do Indie a zavřela se nad ním voda a v klidu si točil reportáže a jednou za týden se třeba pokusil vstoupit do vysílání po telefonu, tedy na ulici pevném, a ono to stejně nikdy nevyšlo, takže byl klid. A to jenom tady, když jsem u těch historek, to jsou ty doby, jako který bohužel už ani já jsem nezažil. Znám jednoho pána, který byl zpravodajem České tiskové kanceláře, tehdy československé, myslím si, že v Hanoji. A to byly krásné časy. A říkal, že měl jednou za týden, měl jednu hodinu na tamní poště, určenou k tomu, že během té hodiny nějakým, nevím, co to bylo za technologii, jako dálnopisem, nebo jestli diktoval do telefonu prostě nějaký články, tak tam měl tu jednu hodinu za týden. Ale že se taky třeba kolikrát stalo, že prostě to spojení se nepodařilo navázat. A když jsem mu říkal, a co jsi jako dělal? Říkal, no nic, přijel jsem zase za týden. Nádherný časy. To dneska už bohužel teda není. Takže dneska je takový zařízení, a to mám teď do pouce, protože tady neustále sedím celé dny. Zařízení, které se jmenuje kodek. Vypadá to asi takto. Je taková skříňka. Taková větší prostě věc, ne asi tak veliká. A v tom jsou dvě SIM karty a plus anténa na signál ještě internetový. A když je člověk doma, tak se do toho ještě strčí vstup internetový jako pevná linka. No a tohleto, přesto tady jsou k tomu samozřejmě sluchátka, je k tomu mikrofon a přesto vlastně vy komunikujete, vy se připojíte přes tady tohleto zařízení na pracoviště v Českém rozhlase. Už někdo volá, pardon. Britské číslo, to je nějaká asi reklama. A přesto to se spojíte na pracoviště vysílací nebo na předpojovací pracoviště, kterému se říká, nevím proč, galerie, a tam prostě oni vás spojí do toho patřičného studia a vy potom už se bavíte za pomocí toho mikrofonu a toho z těch sluchátek přímo s tím vysílacím pracovištěm. A pak, až přijde ten váš, ta vaše chvíle, ty zvuky nevydávám já, mě ty kašle, pejsek. Až přijde ta vaše chvíle, tak prostě to odprezentujete, tu věc do toho vysílání. Má to výhodu tu, že je to opravdu ve studiové kvalitě. Má to možná nevýhodu tu, že to postrádá takový ten jako rozměr té autenticity. Protože když byl ten telefon, tak bylo jako jasné, že z toho, nevím, Nairobi, fakt jako, že tam fakt jste, teďka se tomu ani jako nemusí moc věřit, že to, protože ta technická kvalita je taková, jako kdybyste byl v tom studiu s tím moderátorem. Což je dobře, ale zároveň mám takový pocit, že to trošku ztrácí se tam ta autenticita. Děkujeme za vysvětlení i za ukázku. Já bych se ještě zeptala na nástroje, které používáte třeba pro komunikaci z centrály. Už jste zmiňoval e-mail, ale jestli když máte nějaký videohovor, co používáte a taky jak si třeba třídíte nějaké vlastní. Používáme normální smartphone, si spolu telefonujeme, anebo si píšeme si e-maily,
asi nic víc. Ono zase by to asi jako nějak, možná by samozřejmě to bylo videohovory, na to není nějak v tom tempu a v tom všem jako není na to úplně čas. Ono navíc asi by se taky těch 19 nejspíš v jednu chvíli asi stěží dalo dohromady, protože na jedné straně je Bangkok, kde je teď už někdy 2 hodiny, 3 hodiny ráno, pak jsem tady já v Londýně, kde máme půl páté, pak je tam Washington, kde je, nevím, kolik ta teďka je, 1 odpoledne, a každý něco dělá a každý někde je a každý něco třeba vysílá, takže by to ani po nějakém videohovoru nešlo a aspoň se na sebe nemusíme dívat. A co se týče vaší osobní práce, jak si organizujete informace, data a úkoly, jestli používáte nějaký software na to? No teď vás nepotěší samozřejmě. Jakožto studenty a odborníky na informační procesy, já používám kroužkový kalendář s paměťohodnostmi České republiky, protože jsem nesehnal kalendář se zvířátky. Tak kalendář, no. A papírky různě, ano, jsem trošku v tomto, jsem zaostalý. S kalendářem outlookovým, nějak nevím proč, nějak spolu nejsme přátelé. No. Takže no, nic zvláštního, spíš závan pravěku. Ne, tak samozřejmě pokud nepotřebujete se svými kolegy nějak v reálném čase komunikovat a nazdílet si to, s čím přišel druhý kolega, tak si myslím, že i takovéhle analogové řešení je super, když pořád máte místo. Od tohoto existuje newsroom, který je vlastně prostředníkem toho. Já se svými kolegy prakticky do styku vlastně nepřijdu vůbec. Teď myslím kolegy jako zpravodaji zahraničními, kteří jsou někde jinde. Od toho je prostě, že jak jsem říkal, ten rozhlas je jako taková docela velká, složitá fabrika a od toho jsou ty stupně toho řízení. Já jsem to britský tykadlo a někde tamhle je to americký tykadlo a ty naše nitky se zbíhají do tu Vinohradskou 12, kde sedí ten, říká se mu, koordinátor. Je to v zásadě zahraniční editor, který s námi komunikuje. My se s ním bavíme o tom, co budeme točit, nebo on řekne nám, co by centrála chtěla, aby tam bylo, ale jenom opravdu rámcově, co by tam jakoby tematicky tak. Řekneme si ty časy, v kolik prostě ten, který vstup bude a tak dále. A jemu já posílám ty podklady pro ty přímý vstupy, jemu já posílám podklady k těm reportážím a ty reportáže samotné. A co se s nimi tam děje, to už ani nechci vůbec vědět, protože by taky člověk někdy mohl taky třeba zjistit, že se třeba vysílali 5:30 ráno. A to nechcete přece vědět takovou věc. Děkujeme. Mám úplně poslední otázku na závěr. Kdyby se někdo z našich studentů chtěl stát zpravodajem, jaké si myslíte, že by měl mít vlastnosti, předpoklady nebo i zkušenosti, aby mohl tuhle práci vykonávat? No především by asi, jak jsem popisoval, bylo to opravdu docela jako řehole, že ten soukromý život je tak trochu jako popelka během, ale nemusí to tak být vždycky, no prostě hol, tady se to seběhlo Británii, takže je tady jako té práce spousta, ale ono vlastně to vždycky všude je té práce spousta, no možná kdyby byl zpravodajem v Polsku, ale i v tom Polsku toho je halda, no prostě chce, asi by měl být, mělo by ho to zajímat, měla by ho zajímat ta problematika zahraničí, měl by být ochoten tomu i asi trochu obětovat něco, nebo zapomenout na to, že existuje nějaká pracovní doba,
a takové to věci, ale ono, když vás ta práce baví a když prostě je to, máte to jako zábavu a jinak to nejde, tak se to jako prolíná. Když si čtete dobrou knížku, tak je to práce, že jo, a zároveň je to vlastně zábava. To prostě, že by si čtu, začnu a o půl páté prostě mám padla a tím to hasne. Ale zase za to všechno je to vyváženo tím, že to je často legrace, dostanete se do míst a situací a klidem, které byste samozřejmě běžně asi nepotkal a do nich se nedostal. Když třeba máte trošku dobrodružnější povahu a lákají vás třeba s nějaké konfliktní situace, aha, to jsem vlastně na to neodpověděl. Nesmíte se dostat do situace, kdy jste v ohrožení života. I když jste v Iráku nebo v Sýrii, kde jsem xkrát byl během té občanské války, nekončící bohužel, nebo v tom Afghánistánu, nebo při různých potyčkách, manifestacích, demonstracích, třeba v Turecku, kdež tam ještě bývali, ještě než to pan Erdogan zcela zgleichschaltoval tu zemi, tak prostě nesmíte se do takové situace, kdyby jako opravdu bezprostředně vám hrozilo to nebezpečí. Prostě musíte být schopný tu situaci vyhodnotit zavčasu tak, že je třeba potenciálně nebezpečná, no a prostě se podle toho chovat. No já když si třeba, tak mám praktická blbost, pamatuju, když jsem třeba, když to už taky bude pár let, 5, 6, na Taksimském náměstí byly takové ty ještě proti erdovanovské demonstrace 5 let, 6 let zpátky, které vždycky se pravidelně rozháněly slzným plynem a gumovými projektily a takový jako legrace, no tak zaprvé musíte mít tu masku sebou, že jo, a prostě opravdu, když byla ta demonstrace, tak já jsem se tam byl podívat, nebo protože to tam už trochu znám, nebo znal jsem, no tak jsem si byl podívat, kde jsou nějaký prostě jako únikové cesty, no. Že prostě jako když přijde na věc, když jako se začne střílet do těch demonstrujících, tak vás to nesmí zaskočit. Prostě už musíte vědět, že ano, a tamhle kolem té čajovny jako dolů prostě vedou schody, kde se dá utéct jako někde na nábřeží a kde teda pokud tam nebude kordon policajtů, tak tudy prostě utečete. No a nemusíte zase jako být za každou cenu úplně jako v tom čele toho průvodu, že jo. Myslet na ty zadní vrátka, byť a s vědomím toho, že se může samozřejmě kdykoliv stát cokoliv, co neovlivníte. Ale pokud toto všechno vás jako baví a neznejistí, no tak zase zažijete spoustu jako švandy, kdy se vám stane, že běžíte před slzným plynem a tak. Jako to zase člověk tak jako často v Brně nezažije. No, ale to jsou ty předpoklady. Ale jinak si myslím, a to je pro mě docela překvapení a nepříjemné překvapení, si myslím, že dneska ten, kdo o to by měl fakt zájem, tak má určitě mnohonásobně větší šanci, než třeba před 20 lety. Opravdu dnes jakoby, jak se samozřejmě jako ten význam médií, těch velkých médií, nebo dinosaurů, jestli chcete, možná se prostě ztrácí a zmenšuje, tak ono vlastně i, jakoby, co by měli zájem a chuť v těch dinosaurích médiích, těch velkých kamenných, jako je Česká televize, nedej bože Český rozhlas, jakoby neměli vlastně moc už chuť v nich pracovat. Takže my jsme opravdu, pro mě už za chvilku všichni umřeme, že? Podívejte se na mě, nebo minimálně půjdeme do důchodu, nebo co já vím. Ale a jako sehnat schopné lidi, kteří mají
do 30, kteří prostě by tu práci chtěli dělat a bavila by je, tak je fakt čím dál tím obtížnější. Nevím, čím to je, ale je to tak, takže to jako určitě je plus. Já si pamatuju před mnoha lety, když jsem chtěl přestupovat do České televize, do zahraničního zpravodajství, naštěstí jsem to teda nakonec na to nedopadlo, tak tehdy dnes radní České televize Roman Bradáč, tehdy šéf zahraničního zpravodajství a myslím, že byli zpravodaj ve Spojených státech, že jo, tak když jsme nějak jako jsme nějak bavili, já jsem tehdy dělal jako externista pro pořad Objektiv, takové ty reportáže v neděli, na to už se taky nikdo asi neví. Já už taky se neviděl strašně dlouho televizi jako puštěnou online, jako samozřejmě ano, toto už jako mizí, možná zpravodajství ještě, ale no. A tak jsme se nějak jako oťukávali a jsme tam stěžoval a říkal, já bych potřeboval nějakého člověka k nám do zpravodajství a já jsem kam, já bych, a to jsem tehdy udělal asi, nevím, 10 let v televizi v Brně a 5 let v Praze v rozhlase a tam jsem s ním spolupracoval jako na každotýdenní bázi a tak jsem mu říkal, no, já bych třeba věděl o někom a on se tak jako divil a říkal, to není možný, takovej nikdo není, ale je to možný a tak. A kdo to teda je, tak jsem říkal, jsem to já. On se mě tak podíval a říkal, no jo, ale já potřebuju nějakýho pitomce, což teda samozřejmě se mu sloužit nemohl, to je jenom zase jako ilustrace toho, že ten svět médií je jako desnej, no, není, je to jako takové osobnostně, je to jako frustrující někdy. A tak jsem nepřešel do České televize. Tehdy se zháněli takovýto lidé, dneska určitě už někoho takového nehledáme. Dneska opravdu každý, kdo o tu práci má zájem, měl by zájem a chtěl by dělat, tak to je fakt jednodušší. A třeba někdo z mých budoucích kolegů teď tady mezi námi právě sedí. No, já moc děkuju, že jste nám představil tuhle zajímavou oblast zpravodajství a že jste nám vlastně poodhalil, v čem spočívá vaše práce zpravodaje, takže věřím, že to některé studenty zaujalo natolik, že se tomu třeba v budoucnu budu chtít věnovat. No a děkuji vám za přednášku a za zajímavou podnětnou diskuzi i za praktické ukázky a věřím, že se zase někdy brzy uvidíme, třeba jinde, anebo že k nám ještě zavítáte. Třeba fyzicky. Rád bych. Bylo mi potěšení. Mějte se krásně. Zdravím do mého rodného Brna. Děkujeme. Tak na viděnou a naslyšenou. Shledanou.